Ahoj děti, podíváme se na stranu 4, ta je nadepsaná jednotky, desítky, stovky. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, vidím tady tabulku nadepsanou tisíce, stovky, desítky, jednotky, tomu zatím moc nerozumím a je tady 10 jednotek rovná se jedna desítka, deset desítek rovná se jedna stovka, 10 stovek rovná se 1 tisíc, tak tomu rozumím. Ale ještě se podívám na video, Teresko, vysvětli mi to, jak je to s tou tabulkou. A začínáme něčím jiným. 10 jednotek rovná se jedna desítka. Aha, a ukážeš nám to na korunách. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 korun 10 jednotek rovná se 1 desetí koruna. 10 deset korun můžu vyměnit za 1 desetí korunu. 10 deset. desítek rovná se 1 stovka. Tak jak mě to znázorníš? 10, jo, po desítkách, takhle jich přidáš 10, 10 korun, takže 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, takže to vyměníme za jednu 100 korunu, ano, je to tak. 10 stovek rovná se 1 tisíc, takže budeme počítat po stovkách 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 tisíc. 10 stovek rovná se 1 tisíc. Bezvadný. A co te tisíce, stovky, desítky, jednotky? No, tisíc. Co s tím? Aha. To vypadá, jako kdybych tady vždycky znázornil, jak to zaplatím. Jeden tisíc zaplatím jednou tisíci korunou. Takže tady je jednička. Bude to platit i dál u dalších čísel. 236. 6 jednotek, 3 desítky, 2 stovky. Tak to takhle to je. 236 zaplatím dvěmi stovkami, třemi deseti korunami, šesti jedno, korunami jednotkami dvě stovky, tři desítky, šest jednotek. Tak, další číslo, 82, tak já si typnu. Kdybych to měl platit, tak vezmu 8 desítek, 8 deseti korun, 2 koruny, 2 jednotky. Bude to tak? 2 jednotky, 8 desítek. Výborně. A ještě číslo 978. Takže jak ho zaplatíme? Osm, sedm, devět. Takže osm jednotek, 7, desítek, 9, stovek. Tak a já jsem si teďka vzpomněl, že vlastně tomuhle se říká řády. Řád jednotek, řád desítek, řád stovek. Řád tisíců, takže třeba číslo 978 má na pozici jednotek osmičku, na pozici desítek sedmičku, na pozici stovek devítku. No a když to nechci říkat takhle složitě, tak si to před, uh, představím, jako když to číslo zaplatím penězi 9, 100 korun, 7, 10 korun, 8 korun, 8, 8 jednotek. Rozumíme? Já si myslím, že ano.